Krásný den všem. Vítám vás u další série audií, tentokrát na téma parfémové poradenství a aromaterapie. V dnešním úvodním díle vám povyprávím o historii parfémů, proč jsou vůně tak důležité, kvalita vůní a postup při výběru vůní. Parfémy mají svoji historii, ale nikdo přesně neví, kdy se začaly první parfémy používat. Egypťané byli třeba první, kdo použil parfém pro své osobní potěšení, ale samotná výroba parfému byla vyhrazena pouze kněžím. O mnoho let později bylo dovoleno vyrábět parfémy i královnám a císařům. To zjistili archeologové až v roce 1992, když otevřeli Tutanchamonovu hrobku a kromě jeho mumifikovaného těla vedle něj našli i několik džbánků s olejíčkem. Výroba parfému dosáhla svého vrcholu pod vedením Kleopatry 40 let před naším letopočtem a mezi zajímavosti patří, že oblíbená Kleopatřina vůně byla z myrty, z kořice, kardamomu, kosace, lotosu, šafránu a majoránky. Přesně tyto ingredience tvořily parfém, kterým okouzlila i Cézara. Sváděla ho nejen svojí krásou, ale také velkým množstvím parfému. Řekové například používali velké množství parfémů a na každou část těla volili jinou vůni. O vůních se zmiňují všechny náboženské texty jako o prostředku k dosažení pozměněného stavu mysli či spojení s vyšší energií. Mezi dary 3 králů k Ježíšovu narození byly kromě zlata také myrta a kadidlo, které se dodnes používají k výrobě parfémů. I v dnešní moderní době jsme si vědomi vlivu vůní. Vůně v nás vyvolávají vzpomínky a pocity. Vůně kolem člověka tvoří nezapomenutelnou auru. Je to právě vůně, podle které zjistíme, jestli je nám setkání s člověkem příjemné nebo ne. Vůně má splynout s člověkem, pomáhá navodit pocit harmonie a klidu, má uvolnit mysl a posílit sebevědomí, které nám mnohdy chybí. Nenadarmo je hlavní složkou vůní vanilka, růže a jasmín. Vanilka nám harmonizuje psychiku, růže nám pomáhá při nespavosti a stimuluje žaludek a jasmín nám pozbuzuje srdíčko a jeho optimistická vůně nám navozuje pocit radosti. Parfém je směsí esenciálních olejů a aromatických látek. Kvalitní parfém se pozná podle použití kvalitních a přírodních surovin. Bohužel většina zákazníků si zaměňuje kvalitu toaletní vody a kvalitu parfému. Je to rozdíl a ten rozdíl je obrovský. Čím vyšší podíl vonných esencí, tím méně se musíme vonět. Není smyslem parfému několikrát za den vůni takzvaně oživovat. Vybrat kvalitní parfém je věda. Vůně se totiž uvolňuje postupně ve 3 fázích, které plynule na sebe navazují a harmonizují. Je důležité si vybírat vůni v klidu a nikam nespěchat. V žádném případě si nekupujeme parfém podle vůně, kterou nám prodavačka nastříká na zkušební papírek. Vůni vždy zkoušíme na svojí pokožce, každý máme pH pokožky jiné a na každém voní jinak i vůně. Podle toho, jaký jsem typ, volím i kategorii vůně. Nemůžu mít stejný parfém jako moje kamarádka, která je sportovní typ a já jsem například typ romantický. Bohužel tady dělají ženy chybu. A ze zkušenosti vím, že parfém potom stejně nepoužívají, protože se v něm takzvaně necítí. Také záleží, pro jakou příležitost hledám svoji vůni. Určitě nestačí vůně jedna. My ženy každý měsíc procházíme 4 cykly díky hormonálním výkyvům a každý cyklus máme jinou energii a pocity. Ale o tom příště. Také záleží, s kým se ten den setkám, co budu mít na sobě a jaký chci udělat dojem. K aplikaci vůně volíme místa, která jsou dobře prokrvená a teplá, ideálně pulzující části těla jako krk, dekolt, pokožka za ušima, vnitřní část zápěstí, loketní jamky, podkolení jamky či vnitřní části stehen. Výborným nosičem vůně jsou i čerstvě umyté ještě vlhké vlasy. Samozřejmě vždy záleží na každém, kde vůni snese a kde je mu obzvláště příjemná. Zlaté pravidlo zní: méně je více.
Upozorním zde také na to, že kombinace vůní na těle různých značek také není zrovna příjemné, zvláště v letních měsících. Mám ráda vrstvení vůní, kdy voním pouze jednou vůní. Když chci mít intenzivní zážitek z vůně, tak používám sprchový gel a tělové mléko ve stejné vůni jako parfém. A deokuličku použiju neutrální, například z aloe vera. V létě nemusím používat vůbec parfém, intenzita sprchového gelu a tělového mléka je dostačující a voním krásně celý den. Parfém nemá rád světlo, vlhko a teplo, proto není vhodným místem pro něj koupelna. A na závěr jedna rada. Čím světlejší je obsah parfému ve flakonu, tím jemnější je vůně. V příštím audiu se zaměřím na porovnání kvality, jak si vybrat konkrétní vůni a na co si dát pozor. Mějte krásné léto, vaše Sylvie.